Ahoj. Tak nic, ve skutečnosti to, co jsem slyšel, tak byl můj hlas, protože Týnka mě má puštěnýho v obyváku na televizi a já jsem slyšel můj hlas. Takže čau dý, ahoj dý. Čau dý, ahoj dý. Slyšel jsem se, je to dobrý. My name is PewDiePie. Hey boys, jdu to rozhodnout, vole. Já vám říkám, jdu to rozhodnout v poslední vteřině. Ne! Čau, já jsem Detain a zrovna se chystám si udělat highlight na YouTube, protože zbývá 16 vteřin do konce zápasu proti Toronto Raptors a prohrávám o bod. A já vám říkám, že právě teď, co se stane v budoucnosti, tak bude, že si vybojuju míč, udělám si crossover a dám koš v poslední vteřině. Ne! Užijte si tohle video a pokud se vám líbilo, dejte like nebo donate na stream. Já se to tak dojebal! Příčina smrti je docela jasná. Divný břicho. Je nějaká celá rosto. Rozpitovaná? Rozmrdaná. To je zase ona. Kdo snídal jahůdky ráno? Kdo měl jahůdky ke snídaní? No kdo měl jahůdky ke snídaní? Dobře. Fokusujeme se na příklad. Hej D, máš novýho saba, nechceš mu dát freestyle? Mám rád, když mám postel plnou lesbiček. Dám sub tenhle týpek jménem Nosbiček. Promiň lásko, víš, ono se to rýmuje a doufám, že teďka pochopí, že Detain mu děkuje, jo, jo. Jsem zjistil, že celý můj Facebook, vole, tak je plný politiku. To je prostě... A furt, vole, furt něco prostě. Otevřeš Facebook, vole, tam Brexit. Jdeš na seznam, tam Brexit. Podíváš se do ledničky, dáš si k obědu Brexit, vole. Spíš s holkou, ona při orgazmu zve Brexit, vole. To je prostě úplně, zase všichni politici a všichni, proč je to dobrý, proč je to špatný, vole. Já nevěřím tomu, že lidi tomu, vole, rozumí to více jak já. Já si prostě myslím, že lidi myslím, o tom ví úplný hovno, úplně stejně jak já, ale pak si něco přečtou a hned. Můj názor o Brexitu je takový, že kdyby Británie nebyla velká, ale bylo by to SG, teda SB, jako Small Britany, tak by to bylo v pořádku. Small Britany. To je prostě furt a teď budu vypadat chytře. Budu vypadat chytře pro mé kamarády na Facebooku, takže si o tom napíšu nějaký status. Takže nyní půjdu na Facebook a napíšu si tam Brexit je velice zajímavé a furt